Zdravím všechny pařany, kteří se dívají na můj kanál, já jsem Lara, vítejte u dalších map od odběratelů. Takže ji tady máme. Skoč dolů, tak to se mi nechce. Každopádně vítej na mojí mapě, jen pro tebe, doufám, že se ti bude líbit. Pravidla ostatní věci najdeš dole. Mapu vytvořil Tortonic. Skoč dolů. OK, zkusím. Žiju čumem. Tak, lukostřelec, hunter. Enter chestu můžeš využívat po celý mapě. Tady je checkpoint. Tvojí úlohou je zbavit se. Jo, zabavit se. Aha. Dobrý. To je dobrý. Já ohodnotím mapu. Tak, teď konc bojovník warrior. Aha, jenomže... Já nevím, co mám mít jakoby za ty, za věci. Začínáme, skoč na pršeplay, level 30. Naklikej si. Nahodné enchanty, skoč víckrát. Boju warrior, já budu hunter. Děkuji vám, pěkně jsem huntard. Ahoj, zvolil jsi z charakteru rukostřelce. Má hlavně luk, lepší brnění a železný meč. Nezapomeň si dávat pozor na šípy, jo aha, tady máme jich málo. A když jich nemáš dost, tak si je kupu obchodníka. Potion of damage. To je dobrý, ale nevím, jestli to můžu používat jako. Dřeba nejsem jako úplně kouzelník. Night vision si vezmu. Invisibility. Tak, pokud jsi vybral kasu, tak si teda zenchantuj věci, co si dostal a připrav se na boj. Tak, co máme? Flame, punch, power, protection. Skáču. Já myslím, že asi nějaký game on me máme. Feather falling, fire protection. Ještě chci. Já chci hlavně infinity. Lutek, takže infinity nemáme. Tak jo, takže já bych to udělal asi nejdřív takhle. S tím, že tady tohle nepotřebuju. Vůbec. No jo, já tady mám věci, takže já si je můžu už tak voenchantit a zkusit. Jestli to vyjde. Power infinity a power! Wow, super! Tak, tady máme level 30, že jo? Aha. To je vždycky plus 30. OK, proč ne? Tak, máme tady meč. Smite. To je to jenom, to je škoda, že jenom smite. Protection unbreaking, to je pěkný. Tak, co tady máme dál? Unbreaking fire protection, unbreaking fire protection a fire protection. Fire protection máme brutální teda. Power infinity smite. Tyto věci já už nepotřebuju. Takže tady máme kouvadlinu. A přidáme si na to, flame je na ten, na luk, co blbnu. Přidáme si flame. Co tady máme? Power 5, tady je power 4, to je dobrý docela. Feather falling, looting. Tak, dáme si sem looting a dáme si tohle, to stojí 12, to my nemáme. Takže ještě ta cleanse. Dobrý. Tak šup, looting. Kdyby náhodou bylo potřeba. Tak, teď možná si sundám ty věci a zkusím sem nadspat ještě v ten feather fall. Tak, co tady, to je ještě helma, tam nemáme něco, tam si dáme protection ještě, klasický, fire aspect, to je ta cleanse, můžeme zkusit ještě, aha, křížek, no, možná to bude, uvidíme, počkej, fire protection, počkej, fire, jsem myslel, že tady někde je flame, jo, to už jsem si tam dával, takže to asi nic, můžu takhle možná dát upgrade, fire protection, 4. Tady je jenom 3. To znamená, že já tam nemám aspoň tu 4. Dobrý, takže to je tak nějak asi všechno, co jsme mohli udělat. Tady máme invisibility, tady máme damage, ale my nemáme žádný jídlo vůbec. Tak vítej v první úrovni. Tvůj úhel je dostat se na konec, přičem se tebe čeká parkour, boj a puzzle. Pomůcka. Jo, takhle.
Teď jsem ti to zbugnul. Musím na jednom jenom. Jo. Tohle ne. Já přiznám se, že já fakt nevím, co tam má mít. Za obtížnost. No tak. Už bych to rád skočil. Taky ne. Taky ne. Taky ne. Také ne. Tam máme pak tu pomůcku, kterou... Tak nic, tu je pomůcka. Dobrý, já bych tohle asi neskočil, já jsem strašná lama. Tak, sem hoď správnou odpověď. Puzzle. To já nevím. Nevím. To já vážně nevím. Já si to nepamatuju už, jak se to dělá. Já nevím, já fakt nevím, já tam hodím třeba čtyřku. Já fakt, fakticky to nevím. Stydím se, ale vážně to nevím. Knihy otvor, aha. Ty vadoš. Tak jednu jsem zkazil. Nula. Blbost. 14, 53, já nevím. Já jsem tam asi hodil dobrou, já fakt nevím. Nevím, co by se mělo stát. Takže já to takhle nechám. Já to vážně nevím. Šípe nepotřebujeme. Tak. Super, jdeš dál. Nevím, jestli jsem to měl dobře, fakt nevím. Můžeme, prošel se první level a tady to bude druhý bludiště. Poznám, jasně. Ty fada. Tady to bude zase jako zdál. Tady zase jako by se říct co? Dobrý tón. Většinou děláte to bludiště tak, že vlastně dojde až úplně na konec. Jako tý chodby. Au! Odlož si věci i brnění. Dobře. Co odložím? Tak, parcu je lehký a s checkpointmi, s checkpointama. Ježiš. Výborně, bude potřeba ten spawn point kam. Do prčic, proč se tohle prostě děje, ach jo. Dobře. To je jednoduše, hop. Jsem zbudil, kde to bylo, tady. Tady bylo bludiště. Tady je. Jo, tohle. Takže tady. Tady. Jo. Máme nulu třeba. Je věci, prešeply. Počká, počká, co to je za blbost? Co to je za blbost? Jako to vážně? Jako tady máš prostě díru, díky který já můžu v pohodě jako tenhle level dodělat? Ne, že je to blbost. Není tady nahoře něco? Není? Tohle jsem moc nepochopil, přiznávám. Teď jsem neviděl ani kde stojím momentálně. Ok, stejně to nepůjde. Jo, nejde. Vypadá to, že tamhle jsou všechny ty
věci. Zkusím proletět, jestli to půjde. Jo, tady, to je ono. Tak jo, to je prostě divný. Proč mě fungovaly tyhle, ten styl checkpointů? No dobrá, takže prostě to udělám takhle. Protože ty checkpointy fakt nejedou úplně ideálně, tak tady je spawn point. Ale já jsem si nevzal brnění a tak. No snad to nebude moc průšvih. Já myslím, že budem. Hele. Tam je dispenser, tam nic není. Super, doufám, že si je nezabili. Kdo? Kdo? Spawn point. Teda trochu kvízu. Výborně, kvízy, ano. Všude jsou díry, že ty jsi to zkoušel a pak jsi to nedoplnil. Jedno, to je úplně jasný. Tak, spawn point, kvíz. Dobře, no, ale... Co to je? Wow, to je kvíz. Oh jej. Tak takovýhle kvíz jsem nečekal. Super, tak spawn point a trošku dropper. Jeden blok vody. To byla hodně ústě. Moment. Se podívat, kde je ta voda vlastně. Takže já ji tady nikde nevidím. Jak to mám jako skočit, když ani nevidím tu vodu. Co to je za hovadinu? Tohle si osobně myslím, že není moc proveditelný. Když OK. To je hodně, hodně drsný, jako. To se skočí pak jako tam, jo. Aha, ještě jako bonus, tam někde je voda, je tam lapis, teda jenom. Vrně, to jsem si musel ten featherfall, on tady není ten vlastně, to moje trulička, s věcmáchem. To si děláš srandu, jak to mám skočit. Já ani nevím, kde je, jakoby to voda, takže jo. Až tady je tenhleto prostředek, takhle. A ta voda je kde? Hej, tam ani neviděl. Já, takže já jsem takhle. OK. Vážně by mě zajímalo, kde je ta voda. Tamhle. Oh ne, to bylo ošklivý. Tak se mi to nenačetlo. Tak, takhle. Rychle, ne. A jsem ve vodě. Jo, takhle, takhle by to možná asi šlo. S tím featherfallingem by to bylo ještě jednodušší. To pak, a kam jako? Tak, dobře. Sem třeba? Co je tohle? Děkuji ti za zahrání mapy. To je všecko, nebo co je tohle? Jo, i já bych si tolik dal. Aha, OK. Vyrobil. Zabij se, jak ti je život milý. To je všechno.
jsem pochopil asi dobře, že jo. OK. Někdy zároveň vím, že byla asi trochu krátká, ale nefungovala mi. Jo, nefungoval ti World Edit. A tak doufám, že se ti líbila. A hodnoť mapu od 1 do 5, nejhorší, nejlepší. Ve škole bys byl nejlepší žák. Tak. Já se přiznám, že tahle mapa byla hodně zvláštní. Nebyla moc dodělaná. A hlavně mi přišlo, že jsi to pak zkusil, ani jsi to neopravil ty věci, takže já ti dávám za 2. Čo, to bylo tak zlé, vylobil to truník. No, já si myslím, jako, že to mohlo být 100% lepší. Nebo čeká, 3, jo. Ej, ty bys si zdal za 3. No, vidíš to, já bych ti dal trošku horší známku. Každopádně ti moc krát děkuju za to, že jsi vůbec našel čas a postavil pro mě mapu, moc to pro mě znamená. A já doufám, že jsem všechno prošel správně. A tady měly by potvory, které nebyly. Nevím proč. Počkej. Mám dokonce i difficulty. Takže nevím. No, každopádně díky moc za mapu. A já si myslím, že stihneme ještě jednu. Takže jdeme rovnou na ní. Tak, máme tady další mapu. A vypadá zajímavě. Takový spacák tady. Tak, co tady máme? Ahoj, Fimlárku. Tato mapa je speciálně pro tebe. Sbírej idea, to je tvoje score. 1 na 1 score. Mapa by Jekun.cz. Doufám, že se tě mapa bude líbit. Pravidla. Nepoužívej cheat. Nepokládej bloky. Hraj na peaceful. OK. Nevyužívej chyb této mapy. OK. Doufám, že bereš ohled. Toto je na to už nereaguji ani. Můžeš používat Time Set Night. Mapa byla otestována. Užij si mapu. Nevadí. Takže my jdeme sem. Ježiš, to mi soul sem pod tím. Ne. Hele, počkej. Vím, jak nesnášíš parkour. Užij si to. Obzvláště přes vojínky, že ano. Všechny skoč, jdou skočit. Proč mi sem dáváš zlatý jabka? Jako já chápu, že chceš, aby to bylo v pohodě. Ale jako když si to vezmu, tak neumřu a můžu to přeplavat. A tak, no to je jedno. Zkoušíme, uvidíme. Každopádně určitě mi jabka pomůžou, minimálně s uhlíkama. Aha, tak tady nic. Jsem mohl skočit rovnou sem, teda. Tak tady nic, Time Set Night asi nebude moc potřeba. Co tady, vítej v bludišti. Když tak si dej noc, vypadá to líp. Myslím, že to může vypadat líp, ale já mám radši den. Fail, to není fail, to je prostě blbá cesta, wrong way. Ne, fail, to je blbost. Fail. No jo, tak tady jsme, takže půjdeme tudy. Tady je dolů něco. Tak si dej noc, vypadá to líp. A no to vidím. Hele, bludiště bylo malé a lehké, protože mě nebaví stavět. Aspoň, že si našel cestu ven. Tak co je tohle? Všimni si čísel, která jsou na tomto osvětlení. Snaž si je zapamatovat. Jakých čísel tady jsou čísla? Nejsou. Víš podle toho, co vidíš? Jo, jakože zatím, ale tady žádný číslo nevidím. Která jsou na tomto osvětlení? Nic, tam není žádný číslo. Tady taky ne. Taky žádný číslo. Tady je šipajz nadolu a tady je něco divného. Takový prostě flat a najednou tam jsou tyhle bordely. Tak šup. Teď pár otázek. Leplikor, Dekon, Silikon. Kdo vytvořil tuto mapy? OK, kdo vytvořil tuto mapy? Dekon. Oh, krása. Kdo je lepší? Gogo, Dekon, Fimlar. Byl egoista. Děkuju.
Tak, co je tady? Kdo vytvořil Minecraft? Blokando, Mojang, Lothing. Mojang? Konec. To je všecko. Možná jsem na něco zapomněl, když tak mi to odpustíš. Doufám, že se tě mapa líbila. Bydecon.cz. Mapa je sice velmi krátká, ale už mě to moc nebavilo. Měl jsi dosáhnout, že jsi našel 15 dia. Kde jsou dia? Toto je moje první mapa, takže se nezlob. Já se přiznám, že popravdě, jako když někdo řekne, toto je moje první mapa, tak už za to se začíná být, nebo řekne, když to napíše, tak mi to přijde dost takový jako blbý, když prostě některý, tak se musíte snažit přece. Jo. A 15 dia, 15, jo, pozor. Jdeme hledat, kde je těch 15 dia, protože to mě doopravdy zajímá. Jestli budou jako tady na konci třeba. Ne, tady je napsáno taky furl. Ano, je tady napsáno furl. Co je tohle? Prostup na spawn. Tak jo, takže... já nevím, kde by měly být diásky. Možná... jediná věc, co by mohlo, že by byly tady. Ale doopravdy to nevypadá, že by tady byli. Tady nejsou. Tady nejsou. Ty prostě jako není jako ta věc. Jako já fakt se snažím jakoby najít ty dia. A ani jako s game modem a lítáním. Ho nemůžu najít. Možná, jestli tady dole nebyla nějaká odbočka. Tady. Fail. Takže, nevím, já si myslím, že prostě tady žádný dia nejsou. Tuhle mapu, když to tak řeknu, tak jako byla docela škoda. Jako, že zaprý byla krátká, byla nedohodnutá. Byla nedodělaná. A hele, počkat. Tři. Že byli jako tady venku. Někde rozházený. No každopádně tam byly tři, kterých jsem si nevšiml. To jsou tyhle. To je jediný, který jsem teďkon našel. Tady nic. Možná tady dole. No ale každopádně, když sám napíšeš, že tě to už nebaví. Jsou další. Jak je, jestli že napíšeš, že tě to nebaví, tak prostě jako... je to fakt škoda každopádně. No nic. Jak jsem říkám, i tak ti děkuju za mapu. A já si myslím, že stihneme ještě jednu. Takže si myslím, že jdeme rovnou na ní. Tak, jsme u další mapy. A máme tady pravidla. Jedno pravidlo, které jsem zapomněl napsat. Hraj to na Peaceful. To myslím, že máme. Tak tady jsou pravidla. Ahoj Fime, toto je mapa pro tebe. Tu minulou jsem podělal. Můžeš se kouknout. Aha. Minulou, no to už je, no to stejně nějak vezmu, to je nejenže nepokládá bloky necitovat, neonečítovat, ok. Tenhle parkour. No já to nedám. To nedám. To jsou hnusný skoky, obzvláště ty dva první. Spíš tenhle, protože já neumím se rozběhnout, když tam mám stěnu. Takhle je to v pohodě, ale když tam mám stěnu, tak to prostě neumím a vždycky spadnu. Tak už. Ale hop, hop a hop. Umím se tohle. Otázky. Tady tři žebříky. Kdo vytvořil Minecraft? Noč. Ty žebřík. Aha, takže asi budou tři otázky. Co je tady? Kdo je PewDiePie? Let's player, uklízeč. Já nevím, co dělá ve svém životě normálně, ale jinak je to let's player. Je to PDP správně. Co je tvoje první video? Minecraft single player. To bylo chytrý, tohle tam dát. Bludiště. Najdi páčku. Ty vole. To je ultra masakr. Okej, okay, a jak? Já musím...
Má to tady udělaný? Tady není. Tady jsou dvě truhly ještě. Máme jí. Takže jdeme asi směr nahoru. Stříc s dalším dobrodružstvím. Ježiš. Kam se mám dostat? Tamhle. Dvě romány, ano, a kde zvládnu. Tak, co je tady? Zapamatuj si, kde jsou kytky. Moment. Zapamatuj si, kde jsou kytky. Aha. OK. Tady nejde ani jedna. Jinak je to otevřený. To je krásný. Ale... jako doopravdy tady to... jako... to prostě není. Ty fano. Tady normálně k tomu prvnímu není... není redstone! Nebo je? Tohle máme... ne, není? OK. Stane se. Poslední úkol. OK, máš 5 pokusů. Nevím, aha. Já už vím, co to je. A nemám z toho radost. Tak super, bezva. To je všecko? Nechce se tam. Jsem se na to mohl krásně podívat. Nepovedlo se úplně. Takže Feme, tohle je konec mapy. Tam bude klikat? Ne, já nechci, aby to klikalo. Mě to hrozně štve. Tak. Dobrý. Neviděli jsme vůbec nic z toho ohňostroje. A takže Feme, tohle je konec mapy. Doufám, že se ti mapa líbila. Tady je odměna. Krásný, jak to má být, jakoby srdce nebo něco takového. Vytvořil The Big D 420. OK, takže já ti moc krát děkuju za mapu. Byla hodně krátká. Myslím si, že jsi si ji neprošel, popravdě. Nebo jo? Sám, já myslím, že jsi si ji neprošel, protože jinak bys tady měl problém a musel bys tady dodělat redstone. Který tady jako nikde není. Není. Takže opravdu na to pozor. Zkuste si to, když tak určitě tu mapu znovu, bude to určitě lepší. Tady si už něco zkoušel. Jak na to koukám, já se tam jdu podívat. Nějaká postel, voda, hnus, co je tady? Ahoj Femi, vytvořil jsem pro tu mapu. V této mapě je parkour, doufám, že ti to nevadí pravidla neničit, nepokládá hra na písmu, můžeš pokládat redstone. Aha, nemáš nějaké věci, budeš potřebovat redstone, něco, dej si něco, Aha, tak tady měl být ten parkour, bych si typnul, pak se mu to asi nelíbilo. Tak to rovnou jako ťufnu, jakože to dělat nebudem. A nechal to rozbouchnout. A nebo prostě takhle napršelo hrozně moc. Ale to pochybuju. Každopádně, jak jsem říkal, moc krát ti děkuju za mapu a to bude i pro tuhle epizodu všechno. Takže se mějte moc hezky, zdraví vás Fimlar a uvidíme se u dalších mých videí a čau.